Hudba, degustace nebo třeba pečená husa. Svatomartinské slavnosti v Olomouci netradičně začnou letos ještě před svatým Martinem, tedy v pátek 8. listopadu. Zatímco na Horním náměstí je organizuje společnost Kulturní Olomouc, na Dolním náměstí budou v režii Olomoucké vinné společnosti. Vinařský fond změnil kompletně strukturu oslav svatomartinských vín. Vlastně budeme mít podobný systém jako ve Francii, bude záležet, kdy toho 11. je. Olomoucká vina vlastně organizuje svatomartinskou Olomouc už od roku 2013 a od určité doby jsme se ocitli tady na Dolním náměstí, takže na Dolním náměstí to organizuje Olomoucká vinná společnost. Co můžou návštěvníci čekat, tak samozřejmě vinaře s mladými a svatomartinskými víny. Letos tam bude i větší jarmark a menší kolotoč pro děti. Program bude probíhat v pátek od 14 hodin do 18 hodin na Horním náměstí. V rámci soboty bude zahájen v 11 hodin příjezdem svatého Martina na koni a žehnání vína a poté od 1 hodiny bude potom probíhat i hudební program cymbálová muzika do 18. hodiny a je možné si u toho zakoupit daná vína a ochutnávky. Budeme jednotlivá vína degustovat, budeme si vysvětlovat, proč svatomartinská, proč mladá, proč tyto odrůdy. Takže je to i o takovém tom poznání a samozřejmě patří to k oslavám svatého Martina. Pro návštěvníky a mimo Olomoucké máme výhodné pobytové balíčky, které zaštiťuje Střední Morava Sdružení cestovního ruchu. Ty naleznete na webových stránkách a je možné vlastně strávit tady celý víkend, nejenom třeba sobotu nebo pátek. Myslíme si, že ta účast bude poměrně hojná, protože tyto typy těchto akcí bývají velmi pěkně navštěvovány, protože ať už je to ochutnávka vín nebo gastroturismus, tak je to něco, co ty lidé vyhledávají. Věřím tomu, že hlavně jdeme kvůli těm vínům, protože ty vína jsou skvělá a je to úžasná příležitost vlastně v tomhletom těžkém roce ochutnat a vlastně to nejlepší, co nám ten rok nabídl, protože paradoxně ta mladá vína budou jedna z nejlepších letošního roku. Letos je přihlášených 17 vinařství, jinak víme, že probojovalo se přes 2 miliony 600 tisíc lahví, která mají známku svatomartinská vína. Někteří vinaři mají pouze pár odrůd, protože u těch svatomartinských vín je to potřeba rozlišovat a je komise, která určuje, ale to gro je, že to můžou být jenom určité odrůdy vín. Takže budou tam jak mladá vína, tak i ty svatomartinská vína a já si myslím, že odhadem minimálně 100 lahví toho svatomartinského vína od druhu a od vinařů určitě tam najdeme. Symbolickou vstupenkou na akci je vinná sklenice s logem svatomartinských slavností a samolepkou letošního ročníku. Že jsme se domluvili s Kulturní Olomoucí na společné vizi, na společných skleničkách, takže návštěvníci budou mít vlastně ten systém, že pokud mají svoji skleničku, můžou si ji přinést a požádáme je, ať na Horním nebo na Dolním náměstí, aby přispěli na ten kulturní program, na tu organizaci, koupí samolepky s husou za 50 korun. Pokud nemají svou skleničku, tak my jim rádi prodáme skleničky i s tou samolepkou. Na Olomoucké tržnici už od středy 6. listopadu najdete vyzdobené kluziště, vyhlídkové kolo a stánky. O realizaci se postarala společnost Kulturní Olomouc. Za bruslici můžete přijít zdarma. Můžete si tam zapůjčit brusle a můžete využít i tuto pěknou, již také se stává tradicí a to už během svatomartinských slavností. A to kluziště zde bude až do 5. ledna, takže lidé mají i návštěvníci města možnost si střít, ať už ve svatomartinské slavnosti nebo adventní Olomouc návštěvnou kluziště. Neklamným znamením tady v Olomouci, že se Vánoce a advent blíží, je vždy někdy v té půlce listopadu příprava jednak svatomartinských trhů a slavnostní vína a následně samozřejmě spuštění také vánočních trhů. Takovým tím největším symbolem, který už upozorňuje na to, že Vánoce jsou za dveřmi, je vždycky adventní kolo, které se dnes spustilo. A potom je to samozřejmě bruslení. I letos jsme se rozhodli, že z rozpočtu města uvolníme prostředky na to, aby tady provozovatelé vánočních trhů mohli umístit venkovní otevřené kluziště,
které tak nevyužívají jenom rodiče s dětmi a návštěvníci třeba v odpoledních hodinách, ale dopoledne tady mají své tréninkové hodiny hokejisté, mládežničtí hokejisté, žáci základní škol, takže vlastně doplňujeme tady v tom přicházejícím zimním čase chybějící druholedovou plochu v Olomouci.